To nejlepší z internetu do dvou minut. Tento díl do dvou minut vám přináší Chili Doctor, specialista přes chili papričky. Ostrý obchod, ve kterém naleznete kvalitní chili papričky z celého světa. Od jemných až po ty nejpálivější. Odkaz na webové stránky najdete v popisku videa. Ahojte u další topový dvou minutovky, tentokrát je s pětkou nejpálivějších jídel na světě. Jako je polévka, která se dá objednat dokonce v Praze. Jmenuje se Tom Yum a dojí údajně jen 5% strávníků. Vedle tajského zázvoru nebo chili pasty se do ní přidávají papričky Scott Bonnet a Nala Jolokia. Nejpálivější burger na světě Hellfire má 400x vyšší pálivost než Tabasco. Pálí prý zhruba jako kdybyste si do pusy nastříkali pepsový sprej. Tuhle dobrotu si dáte po podepsání prohlášení, že jste si vědomi nebezpečí spojeného s konzumací. Hovězí je ochuceno těmi nejpálivějšími papričkami a přidaný je i samotný extrakt kapsacínu, což je právě látka, která v chili papričkách pálí. Nejpálivější pizza na světě se jmenuje docela výstižně Dead by Pizza. I přesto, že po ní krvácí jazyk a při kontaktu s lidskou kůží pálí ještě víc než slzný plyn, naservírují vám ji v jedné britské pizzerii. I tady musíte podepsat, že se vzdáváte práva soudit se v případě zdravotní újmy. Majitel podniku jinak nabízí bonus v přepočtu 665 korun tomu, kdo pizzu zvládne dojíst do konce. Widower Chicken Curry obsahuje 20 chili papriček Naga Infinitin. Tuhle dobrotu se donedávna marně pokoušelo sníst přibližně 300 lidí, ale nakonec uspěl až v roce 2013 jistý anglický lékař, který si při pojídání prošel silnými halucinacemi. Nejpálivější jídlo na světě má na triku Muhammad Karim. Při přípravě těch nejpálivějších kuřecích stehýnek musí nosit dýchací masku a gumové rukavice, aby neomdlel. Rukavice mají i strávníci. I oni musí podepsat, že vědí o nebezpečí jídla, jako je vnitřní krvácení nebo paralýza obličeje. Jídlo obsahuje obzvlášť pálivé papričky, včetně té úplně nejpálivější na světě, Carolina Reaper. A právě tuhle kuriozitu věnoval sponzor dílu, Chili Doctor, do soutěže, která startuje právě teď. Pět z vás má šanci tuhle ďábelskou dobrotu vyhrát. Musíte mít ale odběr, přidat like, koment a tenhle díl jakýmkoliv způsobem sdílnout. Brzy u losování nebo dalšího dílu zase adios amigos. Čus!